Tak co, kluci, ready? Yes. 3, 2, 1, jdem! Kurva. Ty vole. Kundo, To mi neříkej, že zatím se jim musím dozad. vole. Do pravý lopatky. Dostali z otočky. Já nebudu to otáčet, sedu, nebudu tam chodit, vole, vůbec. To bylo dobrý, vole. No to klouže, víš co? Tak co, ready? Jo. 3, 2, 1, jdem! Jo, mám. To je lepší hra než chaba. Počkej, pořád seš... Mám lepší hřiště, s děvkama je tady Martin. Víš, který kokot, že jsem vzal tohle. Tamten. Tak mě nekoukej, jo. Tak co, ready? Jo. 3, 2, 1, jedem! Jo. Takhle, bičo. Jo, vydělala, víš co? Jo, počkej, ještě jednou. Tak co, ready? Jo. 3, 2, 1, jedem! Kde ses? Já jsem tě tam nečekal. Nevím, jestli jsi dostal nebo ne, ale dobrý. Jo. Tak dáme ještě jednu. Tady může. To počítáš? Dobře. Dobrý. 3, 2, 1, jedem! Mám. Tak, 3. Jenom 3, 2, 1, jedem! Dobrý. Dobrý, kluci. Takhle mu tam vysíkne.